Půjďte do osobního vlaku číslo 24917 ve směru Studenec a Křižanov, pravidelný odjezd 17:50. Ve vlaku je zavedena rozšířená přeprava spoluzavazadel, především jízdních kol. Na zastávkách v úseku Ozďatín až Martinice u Velkého Meziříčí tento vlak zastavuje jen na znamení nebo požádání. Nástup do osobního vlaku číslo 24917 ve směru Studenec a Křižanov, pravidelný odjezd 17:50. Vlak je připraven k odjezdu. Do stanice Brno hlavní nádraží přijíždí na kolej číslo 2 vpravo. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Ukončete nástup do osobního vlaku číslo
číslo 4817 ve směru Studenec, náměšť nad Oslavou, zastávka u Brna, Střelice a Brnohlavní nádraží, pravidelný odjezd 18 hodin 39 minut. Vlak je připraven k odjezdu.